Zdravím tady Trout, vítám vás u 22. dílu Immortal Empires za Ještěrky z Itzy, kdy máme neustále problémy s jedním pěkně otravným chaosáckým bohem, který na nás poštvává, když už ne teda spojence, tak aspoň naše sousedy. Navíc vysílá armády do Lustrie, takže tady nejsme schopni vybudovat solidní ekonomiku, která by nás podpořila v našem válečném tažení. Některé tyhle ty města byly vypleněny víckrát, než dokážu spočítat. A o to důležitější teda je, abychom tuhle tu bitvu, která nás hned ze startu čeká, rozhodli v náš prospěch, protože my potřebujeme mít armádu na nepřátelském území, potřebujeme, aby tady fungovali jako takový, jako taková mucholapka na Zinčovy armády. Takže jdeme na to. My bychom to mohli vyhrát na autoresult, jenže to bychom ztratili veškerou pěchotu a to se mi popravdě vůbec nelíbí, protože ty oddíly, zrovna teda chrámová stráž, tak se verbujou pěkně dlouho. A navíc přes globál je to ještě o něco málo náročnější na finance, než bychom si aktuálně mohli dovolit. My verbujeme druhou armádu, která vyrazí proti Hexoatlu a Mazdamundimu. A hned, jakmile tohle bude ready, což bude, jakmile převrátíme tak, tak začneme verbovat další vojsko proti Zinčovi, protože nám minule jedno rozbil. Zákeřným útokem dozad, když jsme se poklidně plavili na našich bárkách a ještě jsme se ani nestihli dostat na pobřeží a už se na nás kluci vrhli. Mě by zajímalo, kde ty armády jsou. Navíc Pahuax tam taky trošku blbne. Tak jo, zahájíme rozmisťování. OK. Jak to vymyslíme? My máme výhodu, a tím myslím jakože docela dobrou, že máme docela dost tady právě chrámové stráže. Tak, toto. Vozy jsou zprava, zleva, OK. Vy budete fungovat jako dobrý, jako pěkný kanone futer, kucí. Vy budete fungovat jako pěkný kanone futer, vy máte nějakou odolnost na střely, takže zkusíte jakože přežít. Zkusíme to tady tak jako jen nalákat, že jsme nebezpeční tady. Pak máme klasické skinky. Já jim potom akorát musím zrušit zdrhání, protože to je vždycky největší problém, že já to zapomínám vypínat. A pak se dívám, kde mám vojsko a vojsko tam není. Tohle to musíme nějak zmlátit, to ještě nevíme jak. Uvidíme, možná tam zkusím dostat salamandry nebo někoho. Ideální by bylo, protože to je armada demonů, tak samozřejmě ideální by bylo snajpnout jim generála, pak je velká šance, že se tady většina rozpadne. OK, takže tebe dám sem, hnedka tady nahodím ty salamandry, protože vy jste tak jako střelecká partička navíc. Ty jdeš tady, ty půjdeš tady, protože ta jízda je trošku problém. Ty půjdeš snajpnout jim toho generála a kouzelník se bude držet vzadu a tvařit se nebezpečně. Co nám tady zůstalo? Jo, tři skinkové. Takže tady to nahodíme tak nějak rozumně a uvidíme, co s tím dokážeme vymyslet. Zahájit bitvu, hrdině vpřed. Hrdině vpřed. Tak, co tady ten šašek? Letí po nás, nebo po nás neletí? Letí, vypadá to, že letí. OK. Takže, zkuste ho prosím pěkně všichni snajpnout. To by bylo strašně cool, kdyby se vám to povedlo. Já bych byl velice rád, kdyby se vám to povedlo. My valíme dopředu. OK. Tady si zkusíme dostat. Tady to tak jako zkusíme nějak ponabíhat. OK.
Dobrý. Tak, ale opatrně. Pojď se stáhnout. Já nechci, aby zumřel totiž hned takhle jako ze startu. OK, naběhnout. Dokážeme to zabít? Tak, teď tady můžeme kouzlit. Tady máme kletbu půlnočního větru, což snižuje armor a všecko. Tím ještě chvilku počkáme. Jo, tady musíme opatrně na ty kroxigory. Dobrý, tady jsme se dostali, super. Tak, rozbít. Házejte tam teda. A jasně. Takže tady máme zničovky, tady tohle musíme rozbít, protože to nás rozstřílí úplně strašným způsobem. Tady můžeme teda teďko ten debuff. Tak, tady teda můžeme zapnout tohle. Tak. OK, vy tady naběhněte sem, vy se stáhněte. Mimo, a vy naběhněte tady. Jak to vypadá, kde? Tady to vypadá relativně OK. Mlaďte, kluci, mlaďte. Můžeme kouzlit něco, nebo nemůžeme? Tak, ten už podle mě je ready, takže zkus plývat tady po něm. A můžeme zkusit zapnout heal. Jak se sem... Proč je tady ten mák? A kde můžeme švihnout Kassandorinu kometu? Tak, nabíhejte, kluci. Ty tam teda házíš kometu. Ty střílej po něm, ať jako neblbne. Tak, tady to vypadá, že se nám to podaří nějak zlikvidovat, OK. Naběhni sem, začni střílet tady. Když možná zkus po tom velkém vzadu. Nějaké další kouzla? Uranův hrom, hoď to tady. Ten jejich generál, kde je? Moment, tady je. Super, takže ty ho pojď zabít. Ty můžeš střílet po něčem tady. Tu jízdu. Tak. Výborně, tady tohle to prosím zmaťte. Tak já tady mám někde, že jsem měl ještě jedny kroxigory, kde jsou? Jo, ti to řežou tady, výborně. Vy naběhněte sem, čekat, ne, naběhněte sem, tady jsou vozy. Sestřelte ty rytíře. Ti skinkové. Ty ho prosím tě zap, ty ho prosím tě zlikviduj. On už má úplně houby a nejrych to a ještě máš jet, takže bys to jako si s tím měl poradit. Tak. Tak, tady teda toto. Ty seš kde? Ty seš zde. OK, naběhni, dej si bonus. Ah, zdrhá mi mák, kurňa, proč mi zdrhá mák? Zdvrať se, já tě potřebuju. Ještě tady mám jednoho někde. Tady teda může tady nahodit léčení. No. Dobrý, tady se to rozpadá. Tady se to likviduje, kroxigoři tady zdrhají po nich, to je super. To je geniální, tady to zmlátíme taky. A mák je zpátky. Pojď. A že to tady jet, kluci, po nich, po těch zmetkách. Likvidujte, co můžete. Ještě pomoc. Zabít.
Zabít. Zabít. Zabít. Co to tady, kde to tady je? Tak, super, tohle zlikvidovat. Tady jsou kroxy goři, ty dostat sem, ten náš generál zatím žije, což je super. Já doufám, že to přežije. Tady tu kasandořinu kometu. Přežiju. Sice těsně, ale jo. A nakonec to dal, ok. Přežiju, umřel nám někdo? Ne, stráže ready, možná nějací skinkové, ale to je tak v pohodě. Démoni jsou rozpadlí. Geniální. Geniální, super. Démoni jsou minus, tady akorát potřebujeme ty válečníky zamlátit. Jako určitě ty vyvolené bychom chtěli pobít, že? Ty vyvolené tady nechceme nechat jen tak. Ty kluci blbnou, to není dobrý úplně. Tak, ty tady lítáš, to jsou naši. Jsou všude démoni. Marodéři jsou relativně OK, je potřeba ty vyvolené akorát sejmout. Víc toho nechci. Víc toho nechci. Ne. Flusni to tam. Dobrý. Pyrrhovo vítězství, úplně v pohodě. Ale my jsme na tom prostě tak, že nemáme žádný oddíl mrtvý. A to je to hlavní. Já klidně tady budu kempovat v pevnosti a dávat se dokupy. To mi nedělá úplně problém. Důležité je pomlátit. Démoni jsou všichni mrtví, něco tady zdrhlo. Ale to teď dorazíme. To už by nemělo být problém. To teď dorazíme a posléze uvidíme. Šedý jestřáb Eolararn, pán moří. Proč je pán moří, když lítá na velkém orlovi? I když orel mořský, že jo? To je pravda. Hrdobě, co mu zůstalo? Vozy? Ti najti a tady tihle najti. Démoni jsou všichni, jako to je v pohodě. Možná nějací vyvolení přežili, no. Ten shield je strašně na huby. Já jsem si podíval, jestli můžu, ale nebo s tím ještě počkám. Udělat si právě taky rituál na, nebo obřad na štít. To by nám dost pomohlo. To by nám dost pomohlo, ten štít je super. OK. 2009%. OK, vezmeme 9%, ty 2000 pro nás nejsou zase tak jako důležité. Ten zdrhnu. My samozřejmě můžeme jet, takže ho dorazíme. Tak, ten je minus. 3% to už na to kašlem, to jsou ale další dva, co máme v penězích. Výborně, doplňování strat jednotek, to je přesně to, co jsem potřeboval. Hlídače hibernace. Tak, běhni tady zpátky. Hlídač hibernace. Můžeš mi hlídače hibernace i ty? Můžeš. A víte, proč já to tady chci nacpat? Protože tady to budeme potřebovat. Počkej, to je špatně. Tady. Ty hlídače hibernace máš? Nemáš. Tady. Hlídač hibernace. Máme. Super. Předměty. Můžeme ti něco narvat? Ty máš meč. Klenot dračí zkázy, odolnost proti ohni. Tady ti něco můžeme dát. Meč. Zbroj nemáme, klenot dračí zkázy máme vybaveny, výborně. Tak a levely. Za chvilku budeme mít nesmrtelnost, ještě potřebujeme jeden. Bleskový úder, jedeme určitě dary džungle, já potřebuju, ať se prostě lečím tady. Jo.
Tak, doplňování mám, toxicitu mám, kusky mám, za chvilku mám Stegaruna. Ještě jeden level, pecka. Takže tady vylepšíme zatím životy. Tady budeme mít Karnosaura, taky příští level, paradička. Tím pádem jedeme rozdavače rán a s naším mágem... Tak zkusíme dát hbitost ještě rovnou s protistřelám, protože no, ty máš Stegaruna až později potom. Tak, dáme ti hbitost ještě rád, tě jen tak nesestřelí. Krev země, já se potřebuji dostat sem, to znamená ještě hejnoskázy chcem. Úhyb. A tady, když budeme kouzlit, tak nás to léčí, což je naprosto paradička. My tam totiž dokážeme vždycky hodit jeden levný spell, zapnout si heal na celou armádu. Vybavené. Tady máme nějaké posily, nemáme, no to je taky super. Tak, máme 8000 najednou. Takže Gororok je zde, ten valí směr sever. Bojovat se Xvatlem. Ty seš dole. Tady máme naši novou armádu, ta je právě příští kolo připravená a ready, to je naše armáda skinku. Takže ta je jako připravená a ready a tady si verbujeme, jo, tady si verbujeme další potvory. Další armády. Tady si verbuju armádu, abych se dostal sem, chápu. Jo. Tady máme tebe, abychom našli kamarády si. A tebe, aby ses přidal do armády, výborně. Co města? Močály. Mám 5. level, takže já tady potřebuju prachy. Takže močály příští kolo. Potřebuju tam postavit 5. level toho baráku. Pak můžu zbourat budovy na růst, což jsem už mohl udělat vlastně, kurňa. Což jsem už mohl udělat. Promiň, Hexlatle. Promiň, ale nemůžu. Bohužel. No, máme 22. díl, já potřebuji zabrat 3 provincie, abychom oslavili vítězství společně. A to mi naprosto stačí. A konfederace s tebou by byla na dlouhý lokte. Fakt na dlouhý. Ty nemáš žádný spojence. Já vím nejlíp, co prastaři chtěli. Ty se do toho nemontuj. Stínová legie, pecka. No, akorát teda zatím dobrý. Žádný další město nám jakože nechciplo, což je fajn. Tak. Gororok švíhá na sever. Tak to. My máme teda druhou armadu. Nahodí zrychlený pohyb. Valíš na ten sever taky jako posila. Tak, super. A tady budeme verbovat. Máme Karnosaury, no toho chci ještě jednoho minimálně, že jo? To by byla blbost ho nemít. Máme nějaký bonus proti velkým. Zuřivý Troglodon. Může bejt. To si tam švihnem taky. Tak, to byl jeden, druhý, co tady pán? Hele. Pahuax. Já bych se s Pahuaxem potřeboval dohodnout na míru, ale to mi asi kluci nevezmou, co? Jak se to by mi to vzal? Konfederace s Hexovatlem je strašně daleko. Jakože hrozně daleko. Kde ty armády jsou, to nevím od Zinče. Každopádně já tady. Tak, když si potom navrbujeme nějaké normální jednotky. A máme tady tyto, ok. Tady to totiž potřebujeme sebrat. A
Tam budu potřebovat aspoň jeden proslulý oddíl nějaký, ne úplně moc, ale aspoň jeden. No dole tím pádem asi stavět nebudem, že jo? No, ty se jdeš tady podívat, jako jaké další kamarády tady jsme schopni najít. Tohle má všechno, tady není, nejsou tady Bretonci a Bretonci nás nemají rádi, no to je pěkně na hobby. Wow, my můžeme plout až sem, tak tou řekou, to je drsné, to tady, to dřív tady nešlo. Tak, pluj. Do vnitrozemí podívat se, s kým bychom mohli obchodovat. Jestli najdeme nějaké trpajzlíky nebo něco. Tak to, no a teďko teda. Tím pádem, baraky. Močály. Tady čtvrtý level, to ještě to má čas. Tady máme čtvrtý, pátý, nemůžem. OK, tady nic. Já teďko hledám, kde můžu postavit pátý level, abych tam zboural baráky. Na to, na růst. Tady se pátý level staví, baráky jsou zbourané. Krása. Se staví čtvrtý level, pátý level za chvilku bude taky. Tady můžeme krásně pátý level. Baráky na růst jsou zbourané. Tady můžeme pátý level. Tak, jsme bez peněz. OK. Tak je čtyřku pěkně. Tak, no tady to, já nevím jestli, to je těžko, já nevím jestli to město má cenu rozvíjet, když nám tady kdokoliv je schopný hnedka přifrčet a sejmout nás, to jako úplně ještě nejsem si 100% tak jako jistý. Tak. Takže ty seš ready, takže pojď. Prostě riskem to a jdeme na hexovat to, co bude dál, to se uvidí. Tady si uděláme vojenskou provincii z něčeho. Jo, tady si uděláme vojenskou prostě provincii na severu. A uvidíme. Prachy nějaké jsou, nějaké ne. Teď mě zajímá, co se tady stane s tím Pahuaxem. On má ty koatly, no. Má ty koatly. Já bych na něho mohl zautočit, ale nechci. Budem se léčit. Říkám, nás nadá, mucholapka. Akce mucholapka. Zinčovy armády furt nic. Zinčovy armády furt nic. Já bych fakt se chtěl s tím Pahuaxem dohodnout, kurník. Potřebujeme tady tohle jako první potřebujeme zabrat tohle město. Jako první potřebujeme zabrat obnovit celistvost Lustrie. Jo, prosím vás, Lustrie je fakt jenom ta jižní část, ta severní je Nagarond. Jo. To je, že máme severní a jižní Ameriku, neznamená, že je severní a jižní Lustrie. Požehnaní sauři válečníci štíty. Zájmy válečných zajaců. Rezervy. Tak jo, začnem. Vidí někdo nepřítele? Ne, super. Kurně, on tady začal verbovat, ale má tam jenom generála zatím. Dobré, takže. Z těch proslulých jednotek, co já si naverbuju? Tak. Tak. Pyrrhovo vítězství, ale to mi nevadí. Provincie je naše, tak to, výborně, třetí level, krása. Cestovali, toto máme. Rozpustit, geniální, tak. Prašná brána. Provincie je naše, dáme si příjmy z budov růst. Je tady tenhle chlape, co s ním? Co s ním? Tak, super, máme další tři. Chceme ještě nějaké dinosaury? Stegarony máme, tyhle z těch hnusy máme.
Já si udělám Kroxy Gory, protože je mám rád. Uděláme si agenty. Takže chceme skinského kněze, skromný. Výborně, to je super. A morálka to hodně pomůže. Skinský věštec, odhodlaný, vnímaný, arrogantní. Velení a imunita proti psychologii, to může být. A dáme si načelnička skinku a souřího veterána. Umožňuje útoky jednému souřího veterána, docela drsné. Takže máme 1, 2, 3, 4. Dáme si tam načelnička skinku? Dáme, on je dobrý na ten haras. Tak, máme tady hromadu prostě borců. Ti se příští kolo přifaří. Ti se příští kolo přifaří tady do armády. Tak to průrazné střely může být. Další, trojka, pohyblivost, až pět. Pohyblivost dohnívá kole, potřebujeme to léčení s tebou 100%. No a tady věštec, takže ti dáme rozvířenou oblohu uranu v hrom. Třikrát, pak úhyb. Kasan do řínu kometu a jsme vysmati. Takže tam dole jsme to dobili. Okay. Tady na vrchu už skoro jsme, ty máš level, pecká. Takže chceme krev země ti dát, 100%. A potřebovat můžeš léčit. Ty naše obří dinosauři a obří generály. Tak, tady to je ready, ready. Tady ta armáda se verbuje. Příště máme tady jako hromadu jednotek, takže v podstatě budeme potřebovat pár skinků a chrámových stráží, aby jsme byli ready. Těch chrámových stráží aspoň 6. Na to jsou moc dobří, aby to jako nefungovalo. Tak máme ještě 6000. No, jakože nevím úplně, jestli se mi chce tady do toho města investovat, ale dám to, už jsem to naklik. Tak. Diplomacie. Rychlá dohoda. Jdu v džungle. Výborně, jdu v džungle, neútočení, paradička. S duchem džungle se sice nedá obchodovat. Ale to vůbec nevadí. Průchod přes území nezájem, aliance nic, nic. Duch džungle, já můžu asimilovat jako do konfederace, že bych to dělal. Pahuax 17 na mírovou dohodu, ale Pahuax mi to dát nechce. Já se teda podívám, co tady s tím, s touhle armádou zvládneme, jestli to dokážeme zmořezat. Jeho vítězství dokážeme. Tak, sedíme ve městě a léčíme se. Karnosaurus, Stegano, no, to nám trošku zvedá bojovou sílu, takže super. 20. level, takže máme nesmrtelnost, paradička, hnedka ti tady nahodíme tlustokošce a začneme ti dávat věci pro boj. No, Stegadon, úplně krásná věc. To znamená, odolnost proti střelám, to se bude hodit. Odolnost proti střelám, to se bude hodit. Karnosaurus. Tady bych to viděl na tlustokošce. A ještě je víc než jeden level, výborně. Takže další tlustokošec. 18. Tady furt ještě máme teda Teradona. Tajemný vazal, to ti nahodíme a... Nahodíme ti vyzvědy, zkusíme z toho dostat vytřískat nějaké věci. Tak, tohle máme. Můžeme si tady nahodit dobíjení magie, uzemňování, tady z toho chceme všecko. To je prostě moc dobrá, jo, počkat, zpět. Zvyšit pohyblivost, minimálně jedničku. Tak, super. No, máme. Kluci jsou sice trošku zranění, ale já teďko zkusím s Pahuaxem mu vyjednat mír. Mír.
Mírová dohoda. Já jim nemůžu vyhrožovat? Za 4000? Jo. To jsme získali poražku jejich armád. A teď můžeme začít, postupovat a můžeme jim začít dávat tady ty města. Jo, já hlavně potřebuju, ať Pahuax. Tak ať jako se mnou se tady chci kamarádit ideálně. Pahuax, jsou na mě naštvení, já chápu, ale neboj, to se změní, jakmile rozbijeme držku ještě pár zničovcům. Tak, tohle teda je. Tady máme hradby. Yes. A potom prachy. Yes. Tak. Jo, tady jsem zboural vlastně pětkové baraky a ještě nemám postavený ten zbytek. No, to je super. Nejsou prachy. Nejsou peňažky. Kde já to potřebuju hlídat? Já bych mohl udělat tu příběhovou bitvu, nebo si necháme na příště. Uvidíme, jak se nám to tady vyvrbí. Jestli nás nikdo... na tebe jsem zapomněl. Jestli nás nikdo nenapadne, tak bychom si mohli hodit hned. Rajch je docela rozlezlej, koukám. Rajch je docela rozlezlej a z níž dostává přes držku, konečně. Konečně Zinč dostává, co mu patří. OK, hele, a jdeme dělat příběhovku. Teď na to máme čas. Ještě máme relativně čas se vrátit, no, jako nemáme, ale... kdybychom dostali přes držku a potřebovali něco doverbovat. Ale teď máme salamandry, kteří možná budou schopni se střelit plus toho, takže máme něco, co je možná teoreticky schopné vyžvejkni se. Harkona. Zase někdo umřel. Nějaká akce od Zinče? Zas? Jako fakt? Kurňa. Dobře, jaká je šance, že to s nima jako uzavřem ten mír? Blbá, kurník, fakt jako blbá, no to je prostě na houby. Zinč může být skoro mrtvej. Ale stejně tady bude prudit. Tak jo. Dobrá, naházíme všecko tady do armády. A jdeme na bitvu. Se nám tady verbuje záložní vojsko, což je strašně super. No, našvíháme tady prostě nějaké zase stráže. Ať to má nějaký počet, a jdeme tady. Štít věků. Chci. Už vím, co mě tady čeká. Pěnovo vítězství, prejže. Kurňa. Musím rozkrájet ty... No, to je. OK. To zmáknem. Tady tu partu musíme zřezat. Tím uvolníme druhou armádu, pak se uvidí, jak se to tady vyvine tady. Tam pošleme našeho chlapíka. Zízveného sauřího veterána na Karlosaurovi. Ten by to tam měl rozčtvrtit. A hlavně je docela rychlej. Monstra pošlem tady. Tady možná pošlu nahoru všecko, ještě uvidím. Tady nepotřebuju tolik pěchoty totiž dole. Jo, a ty sauří veterány mám dokonce dva, ale jeden není nalevlovaný.
Jasně, já tam chci totiž mít je na Karnosaure, že? Úplně netrefil, jako. Ech, jo. Hrabí dělá. Kdybych měl létající potvory, tak to tam jsem schopný na něho jako nahodit, ale nemám létající potvory. Tak, super. OK, tady bych to potřeboval možná dostat tady, že? OK. Přemýšlím, tamto, já jsem to tam schopný docela dobře zlikvidovat, jakože, ale tady mi to rozčiluje, no nic. Tady potřebuji si nechat tak 4 oddíly, znamená tyhle ty 3 a tebe můžu poslat. Plus generála našeho na Karnosaurovi, to je ten tok. Jo. Výborně, takže vy. Tak, jdete sem. A vy jdete sem. Vy se uvidí co. Musíme vám pomoct. Tohle máme. Tím pádem vy, co jste tady, tak začněte jako postupovat tímto směrem. Přičujem, že jeden stegadon, druhý stegadon, ty jdeš sem. Ty jdeš sem, vy dva. Začnete snajpovat toho jejich generála, nebo co to je? Tak, vy se posunete tady. Přežít, jo, musí přežít. Tak. Vy, prosím, pěkně střílejte po tom chlapcovi. Ty naběhni teda tady do nich. Jo, tady prostě takto. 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 A takto. Tak, ty běž. Ty máš kupiníky, ty jsi ještě opěšali, nebo už jsi na tom? OK, takže ty běž sem. Gorrok, ten jde tady. A ty val dopředu. Musíme tady hodit párkrát prostě skadůž. Vypněte tady tohle. Potřebujeme ohnivý útok, abychom mu snížili regeneraci, takže zkusíme těma snipnout toto. Skadu už tady byl? Výborně, chce to další skaduš. Tady to chce menší skaduš. Tak, ty teda vál sem. Na tebe jsem zapomněl? Jo, ty jsi tady, tak počkej. Aha. Tak, val dopředu, výborně.
Jak to tady vypadá? Tak, tady potom generálovi naběhněte. Zmlátíte tohle, jak to vypadá tady? Tady ještě nejsme? Ne, ještě nejsme, dobře. Nevadí. Nějaký další skaduš? Můžeme velké skaduš? Tak naběhněte sem, protože nechceme se nechat jako jen tak ostřelovat. Tak zapni defense, zapni offense. Tak, super. Tak, ty potřebujeme zabít, ať se nezregenerujou, medci. Tak, ty naběhni sem, ty to mlátíte tady krásně toto, geniální, ty naběhni tady do těch střelců, děku nemůžou blbnout. A začněte to killit. Tak, jak to vypadá zde? Výborně, roztrhejte to. Naběhli kvisí zrubři, to úplně nechceš. Tak, a vy teda tady už jsou jenom nějací malí zmetci, takže vy tady můžete bojovat a ty jdeš pomoct nahoru. Kde tady mají generála? Kde tady vidíte generála nepřátelského někdo? Tady. Takže ty naběhni sem. Ten velký silný dinosaurus tak naběhne tady. A stráž, tak to tady zkusí killit sem, dobrý, výborně, tady to jako zvládáme, tady to chcípá taky. Zdrhaj, geniální. Oni se samozřejmě můžou zvrátit a krysaci zdrhají moc rychle. Zmetky. Tak, super, jestli se objeví Harkon, což se objevil. Tak, já potřebuju tady nacpat. Vás. Tady tak. Předně střelce. Tady tebe. Tady Gororoka. A našeho, ne, tady tohohle našeho chlapíka šikovného, tak ten zůstane tady. Vy pronásledujete, takže vy pojďte sem. Potřebujeme vás tady. Kdo ještě jako likvidujete tady? OK. Vy se flakáte jest, takže vy pojďte taky tady. No a ten zbytek, dinosauři a tak, oni jsou docela rychlí, takže to jenom tady potřebujeme dostat zpátky a zlikvidovat. Tak, geniální, jak to vypadá zde. Likvidujeme, je to zdrhlo, super, takže naběhneme sem. Tady to máme pořešené, tady těch je jako hromada, možná když naběhněte. Jsem do nich, ať nemůžou střílet. Tak, super. Tady velký dinosaurus. Zafukuji, můžu nahodit tady debuff na střelbu. Haha. Já to možná bych si jako radši nechal toho Harkona. Ale víš co? Já ti s tím pomůžu. Tak, co ten Harkon? Ne, že by tady letěl zatím. Okej. Okay. Okay, tady jsou nějací chlapici, to zlikvidovat. Tak, ty se pojďte vrátit, aspoň jeden z té garunadě tady zpátky. Dobrý, můžeme stélu, to jsem nepoužil samozřejmě, bo jsem na to zapomněl. Pojďme přátelské posily, jak to vypadá tady? Tady to vypadá dost dobře, řekl bych. Tak, ty už jsi tady, super. Nejsi rychlo, teď jsi tady rychlejc. Kde je ten generál? Tak, pojďte to zmátit. Potřebujeme se k němu dostat. Ufneme to tady, zapte ho. No a počkat, ale tady máme zbytečně, tady posíláme tohle, to už se sem nestihne dostat, takže vy pojďte zpátky. Tak. Dobrý, tady ještě tohle parta, tak tam jako naběhněte.
Nevím, proč se necháte ostřelovat, ty dinosaury budeme potřebovat. Dinosaury budeme potřebovat. Tak, tím pádem tady, valíme zpátky. Nevím teda, kde je Harkon. Počkej, tady je, proč je tady takhle blbě? Proč je tady takhle blbě? Kam on jako si myslí, že jde? Tak, toho musíme zkusit snipenout. A, nenech se tady ostřelovat, zap to. No, dej si heal. Kde seš? Proč jsi tady seknutý a nezabijíte toho upíra, turník? No, naběhněte sem a pojďte se tady prostě zmlátit. No dobrý, ty už tady snad si o to postaraj. Tak, co ten Harkon, kde on je? Co tady on vymyšlí? Okej. Vy se pojďte stáhnout, protože vás je málo. Je tam Gorrok. Hlavně vy si přestanete zdrhat, protože to je strašné potom s váma. Tak, vy zůstanete tady. Výborně, tady ta posila jde, tady máme teda další dvě jednotky, které tady můžou naběhnout. Což je fajn. Kdyby ten Harkon sletěl, tak ho prostě zmlátíme. Tak, střílej po něm. Střílejte po něm. To tady vypadá. Se zase vrací někde někdo. OK. Wow, katlingy! Aha je. Ty než tady doběhneš. Potřebujeme vás prostě sejmout. Tak, jak to vypadá tady s tím Harkonem? OK, tady teda bojujem, takže tady my dokážeme naběhnout. Gorrok. Tak. Prostě já potřebuju toho Harkona zmlátit. Vy pojďte sem. A vy všichni střílejte po tom Harkonovi. Tak, ty pojď tady, taky se stáhnout, ale potom po něm budeš střílet. Tak. Tak, naběhni. Tak a můžeme zase nějaké skaruš tady vyzkoušet. Skaruš, protože nám to dává obranu. Jak to vypadá tady? Musím se stáhnout. Naběhni na toho kraba aspoň. Tak, dobrý. Tady se vrací náš kamoš. Tady máme posilu, takže pojďte sem. Ale my jdeme házet další skaduše. Prostě tady teď všude, kde můžem. Tak hoďte skaduš. Počkej, co je toto? A jak se to tady dostalo? Potřebujeme stáhnout. To potřebujeme stáhnout z té úpady, potřebujeme nahodit. Tak. Házej, bufuj. Tak, kydlete toho Harkona.
Ty asi naběhneš tady nebo na tady, teď nevím, někde na... O, oh, výborně, vypadá to, že to dokážu možná zmátit. Super. Nahodíme stealth, nebo teda nahodíme tady bonus proti střelbě. Tak, jdeme dělat skaduše. Už to tam prostě švíhej. No, prostě kde můžeš, tak švihni skaduš. Máme many úplně nehorazně moc. Takže kouzlíme, co to dá, kde to dá. No, Harkon je minus, je geniální. Harkon konečně... Ano, Harkon chcípnul, super! Tak, vyběžte se střelit tady tohohle chlapce. Jseš kde? No, to jsi tady tak blbě. Tak, další skaduš. Házej. Zatracený krab. Házej. To je moje, jo, to je můj zdrhající steg. No, no, hodně uteč. Podle mě něco umře. Podle mě mi něco umře. Tak, tady máme naživu. Jsme z tego, možná zdrhne. Tak, zdrhejte, kluci, co jste zranění, tak běžte prostě pryč. Já vás tady jako úplně nepotřebuju, takhle brutálně. Tak, to se rozpadá. Tady něco málo se střelujem, tím nevydrží moc. Kde seš? No, zdrhej. Nechci, aby zumřel, kurňa. Tak, zničit. Tak, pobít. Sestřelte ty letající previty. Výborně. Tak, naběhni. Naběhni, jak to dopadlo tady na vrchu? Dobrý, přežili jsme to. Super. Nám jdou posily. Tak nám zdrha. Ne, dobrý, tak aspoň uteč. Kráb zatracený. Můžete se jim od toho kraba. Tady dělá úplně strašný bordel. Tak, ale už je to naše, nice. Ty jsi přežil, takže zapni léčení. Kraby jsou drsní, nejsou fakt dobří. Hele, tady jde ten. Velký chlapec. Sestřelit. No, vypadá to, že mi neumřel nikdo, což je super. Tak se to rozpadne. Tady máte, že chudáky piraty. Je trošku overkill. Nice. A ti jsou tež mrtví. Jo, tak jo, nakonec. Nakonec byl klíč sestřelit Harkona a nenechat ho fungovat. Ne, jakoby ne to. Nerušeně. My teď máme dost času se dolečit. Hodili jsme levely, co jsme potřebovali. Tady těhle jsou všichni živí, což je super. Skávení zdrhli, což je ale taky jako v pohodě. My jsme museli poslat nahoru, no, ty jednotky. My jsme museli rozdělit armádu a zlikvidovat jak tady ty dole.
že ti tam nehorázně proti tím trpěli a to hlavně ti na vrchu, ti tam mají hromadu krabu. A jim tam chyběly těžké zbraně, takže to, že jsme tam poslali Karnosaura a tohohle Hnusaka, to nevím, co se jmenuje. Divokého strašného Saura, tak to nám tam zachránilo bitvu, si myslím. Zranění dolečíme, což je OK. Tenhle chlapec jako ještě trpí, no, on potřebuje equip a potřebuje schopnosti. A potřebuje toho Karnosaura. Jakmile budeme mít dva veteránské Saury na Karnosaurech, tak jsme úplně v pohodě proti jakýmkoliv velkým monstrum. Protože oni si jedna v jedna sundají všecko. Samozřejmě ne třeba nějaké úplně top lorda na 50 levu nebo tak. Na to jim ještě nějaké věci budou chybět. Ale ve dvojku, jako smečka, tak to nedopadne asi úplně špatně. Tyhle možná, jestli jsme přišli o tyhle, tak se naštvu. Bychom museli nahradit něčím. Se nechci zdržovat úplně. Tak doufám, že tihle přežijou. Jo, přežili, pecka. Tak, můžeme 600 peněz, to je k ničemu, tak si vezmu radši 11% zpátky. Mnohem lepší. Velký hlídač. Velký hlídač, masožravý zahradník. To je super, chladnokrevný, no. Štít věku. Úkol byl úspěšně splněn, požehnání sauři, sama věc, sama jako lepší věcička. Tak, moment. Ty máš 50. level, to znamená max. Tady už s tebou nikde jako nic nevymyslíme. Duchovní pouto nepotřebuju. Jestli ti dám ochranu prastarých, nebo odolnost proti střelám, ty nepotřebuješ. Takže bychom ti mohli dát ochranu prastarých. To zní dobře. 50. level, podrobnosti. Tak. Pohybový dosah v kampani je super. Krysí oběť, to nepotřebuju. Velký hlídač, rychlost výzkumu, hlídač hibernace, super. Ty máš teda zbroj věku, jasně. Takže máme navíc jednu zbroj štěstěny a potřebujeme ty nadspad jeden talisman, který nemáme, výborně. Pomocnici, vládnutí, to jako nemusíš mít. Krysí oběť, lidská oběť. Masožravý zahradník, útoky jedem? Pecka, to ti hnedka nahodím, jako tohle je strašně dobrá věc podle mě. Masožravý zahradník. Tak. Velký hlídač na mě tady vylepšuje ty, tady vylepšuje správce, to nechci, to ti nemusím dávat a velkého hlídače ty mít nemůžeš, no tak to je velice milé. Astronom, archivář velkého plánu. To je, proč nemůžeš tam mít tady tyhle ty věci, to je strašná věc. Ale tady ti můžeme nacpat teda něco, možná. Nemůžem, kůrně, strážce chrámu ti můžem dát. Ti dáme strážce chrámu, dáme ti lidskou oběť, protože můžem. Dáme ti tu krysí oběť, protože taky můžem. Správce, to ne. To správce dám tady. Správce, to je pohybový dosah v kampani a velký hlídač. To může mít jenom generál? Jo, takže tohle může mít jenom generál, jo. Dobře, no, když to může být jenom generál, tak je to sice takové trošku na huby, ale... Ale já se s tím smířím. Tak, zároveň, ty máš teďko... Jo, zbroj štěstěny máme, tebe dáme zbroj. Tak, tebe dáme zbroj, protože tady znám vám chcípnul. Ještě rychle naházíme levely a rozloučíme si. Učitel může být. No, tady není co. Tak, tady není co ještě víc. Trapné. Osmička. Zvýšit pohyblivost. Léčení, hejnost, kázy. Tak.
Osmička výcvik. Čepel. Tlustokožec. Výborně. Musím říct, že pecka. Máme konečně item, máme nějaké pěkné věci, máme hromadu peněz. Tady, než se dostaneme na konec, tak se vylečíme. Příští kolo jsme ready. No a půjdeme na pány z Hexo a Tlu. Což bude velice milé pro z naší strany. Tady jsou posily teda, tím pádem skvínský generál, že jo. Tady máme Sauřího generála, který nějakou příští kolo bude ready. Moment, já teda zkusím jako vylodit, a, nebo vyhodit a kempit. Tak, tohle, já bych vám to strašně rád dal, ale bohužel nemůžu. Wow. Co to tady je, vidí oko mé modravé? To tady musíme začít mlátit, jinak se nám tady za humny zrodí hromada armád. Výborně, máme co dělat. Každopádně díky, jestli jste se dodívali až sem a příště zase. Čau.